Tak já bych nejdřív dostavil barák. Ok, takže já si musím mám natěžit. Já si nejdřív udělám ale lepší sekerku. Hej? Mě ten kámen nepadá? Asi nevím. Hej, či mám teda ten kámen, ale jo, já jsem idiot totiž. Já jsem debil a totiž. Já jsem těžil kámen sekerou. A pak se diví, že ti to nepadá, vole. Mně to až teď došlo. Ty vole, tak to bude funny momentka, no, tady tohle to. To je tak, když seš prostě debil. Já mám furt tu kazetu, jo, nemám krafťák. Dobrý, neodpaluj mě, sorry, že jsem se ho vykraftil, tyve. Co má prdel. Já se prostě budu kraftit, mě to nezajímá. Tě může přestat, buzerant. Tak postavíme tak velký. Nevím. Alespoň hudba mě nezničí štvala. vaš... Alespoň Počkej, co nezničí to tady vaš... hraje? Co? Já nic Počkej. neslyším. Ale já mám hudbu. Mě tady hraje hudba, ale já mám hudbu vyplou. Je Herobrine. Čau. Já Herobrine? udržuji oční kontakt. Čau brácho. Au. Je mi tady hraje nějaká hudba. Jo! Dobrý, tak alespoň vím, kudy jít. Co se stalo? Nepám mě to zase odjebalo píčo 3000 km do vzduchu. Já se na svém spampu. Mně se ty děláš si prdel. Jo, já nemůžu jít spinkat. Jakmile chci jít spát, tak mě se tady začnou spavnovat tady ti buzeranti. Jaký? Takový ty zombíci. Jo. Pomoc, co mám dělat? Běžím. Ne, on běží za mnou! Ne, brácho, sorry, nech mě. Ne, on je zlej na mě, on je zlej na mě. Přestaň. Pomoc, co mám dělat tady? Nevím, já už to běžím za tebou. Jo, tak se nediv potom. A on mě zabil. Čau brácho. Jak se má? Jo, bro lítá. Vem si vajíčko, počkej. Jo, vem si vajíčko. Hej, on mizí. Vem si vajíčko. Mám Darkness, tyva 2. Jo, on je u nás doma. Proč mám Darkness 2? Protože po tobě jde zase ten vole From the Fog. Co, kde? Nevím. Jo, jde po tobě. Jo, jako leze. Jako lezo. Já z toho se naspawnu! Tak se musí dát spam point ale do svojí postele. Jak asi? No, klikni na ní pravým. Pravím, no, pak se spawne. Sice se spavne jeden idiot, ale máš v ní spam point, prostě, on se ti to uloží. Tak jo. Když tak to červená je moje, jo. Dobrý, já Hej! Ono mě to... Co? Je zase vole v tom původním baráku. Jak to? Protože já jsem tam sotva doběhnula, vole, už je to odmluvilo někam do p***, ty vole. Tak nesmíš dávat klikat na krafťák. Ne, já chcípnu. No. A jdem, já jsem svojí postýlky, ale. Taky tě to odjebalo úplně do píče. Jo. Co to je za zvuky? Nevím. Já jsem nějaký buzerant. Samozřejmě, že se spawne debil. Kdo?
No ten kokot What's up, guys? to spal za samu. To je ten bílej blbeček. Čau brácho. Jak? On ty Jaký se mnou budeš bílej spát? Jo, to byl takový ten bílej blb, no. Je dobrý, on zpívá, mě debil. Jo, on mi sedí na tom, on na mě sedí. Já ho vidím. Hej bro, asi na nás chodí, když spíme. Dobrou noc. Proč nemůžeme spát? No protože tady to... Jo! Jo, postel! Naše postele. Bedrock! Máme bedrock. Ok, my nemůžeme spát, ale teďkon. Hm. Já mám jenom 2 vlny. Dobrý, Ale tak už prý jsem nespíme, tak prý nespíme. Potřebujeme spát. Ne, ale máme bedrock tady. To je důležitý. No. Tak je to, že tady to místo je nedůležitý teďkon, takže to můžeme zastavit, tak. Jako Bro nám proměnil postele v bedrock. On nechce, aby jsme spali prostě, no. To je debil. To je drzost. No. Bro neví, že je vole, spánek na mě důležitý. Nejdřív na mě sedí, vole, a pak nám promění ve postel bedrock. Nevychovanec. No, vole. Dáme si sem Steváka někam potom. A počkej, my vlastně máme ty shulker boxy s těma autama. No máme, no. Potom využijem. Zase až bude den. Hm. Dobrý den! Hej! Bro si umí otevírat dveře! Jdeš do Debil. píče. Ne, do prdele! Hej, To je dobrý. takový hovno! To je takovej čů. A bro zničil ten bedrock. Jak? On zničí bedrock. Nepřišli jsme o naše nepřišel si o shulker box, ne? Ne, on tam se nepřijel. A to je pravda, abych se mohl vzít k sobě vlastně radši. Radši, no. To je takovej... Hej, komu budeš líst do ksichtu, hej? Chceš to roznat? Chceš to rozdat na ferovku? Nechceš, vole. Já si Takže myslím. Takže já bych si ho Čím postavil ve víc skále. Ale ten baráček bychom museli zničit, aby nám tady nepřekážel, ale přesně vím, kde si ho postavíme. Jak ho děláš zvuky? Tamhle ten, tamhle někdo je? Brácho, já tě vidím. Kdo to je? Já už jsem skoro tam. Tam někdo je? Tam je nějaký buzerant. Já, on jde sem. Počkej. On jde sem. Čum, hele. Kde? Jo, on běží. Ne, brácho, sorry. Já ho nevidím. Jsi rodnej? Kde? Však tady byl? Tady běžel takový ten modovaný sráč Cripple, vole. Nebo jak on se jmenuje. Nějak cipy, něco, nevím jak on se jmenuje. Víš koho myslím, ne? Nevím, no. Tady někde je. Ale mi to zase ta hnusná hudba, nepříjemná. Teda hraje, když máš vyplou hudbu, prostě to je úplně hovno. Hej, nedělej na mě. Jaký debil ten na nás dělá prostě. Taktiky. Ale... No. Tady bych takhle byl asi.